Papež má svůj Vatikán, možná se s ním potykám. Věřící si ale tykají normálně, což mi ovšem čtveráček nenahlásil, že já, pohan, do toho Říma vůbec letěl. Nakonec ale všechno dobře dopadlo díky dárečkům a jak jsme si hezky popovídali. Přehraji teď a předlumočím i náš rozhovor, nebo jak známo, umím i italsky. Pojďme tedy na to. Otče náš, jenž ještě nejsi na nebesích, posvěť si dárky ve zdejší sobě dnes, co jsem ti přivez. Svatý otec odpověděl: ale miloušku, bratře, nějak tu modlitbu pleteš. Nejsi už po ránu na marast. A já na to. V království tvé jsem ti, papa, přivezl flašku utopenců, bechera a karton startek. Papík odvětil: jak víš, že nejvíc zbožňuji právě ty dvě prvně jmenované pokroutky, řekl jsem. Někde jsem to čet. A papež: vuřty jsou čerstvé, z udírničky. A co becher, není to zase nějaký fake? Bůh tě vidí, miloušku. Odpověděl jsem: za uzeninku ročí čtveráček, otče. Za bechera likérka drak a sklenici od utopenců, až je spapáš, papá, mi pošli umytou zpátky na hrad diplomatickou poštou. A zástupce Boha na zemi, uklidněn a natěšen na tu nadílku, slavnostně prohlásil: tak prima, pojíme naložených uzenek, proložíme likérem a na závěr si pěkně zahulíme startky. Doufám, že jsou bez filtru, mílo. Tak to tedy bylo. Kdyby všechny návštěvy, kam se jen vrtnu, proběhly v takovémto andělském klidu. Škoda, že u toho nebyli naši novináři.